Krásný den, moc vás zdravím. Já mám dneska za sebou krásnou pránickou terapii, kdy jsme s jednou opravdu úžasnou ženou procházeli znova cestou porodu, který probíhal za covidu. On nebyl úplně podporující, co si budeme povídat, byl velmi nepodporující. A ona to dnes cítila na sobě a cítila to i na svém dítěti, že ani jeden z nich nebyl v té plné síle, v tom klidu, v tom přijetí. A společně jsme prošli tou cestou a trošku tam upravili ty věci, které chyběly. To dočerpání síly, která zůstala někde ztracená, někde zaseknutá. To dočerpání síly i pro to dítě z placenty, čemu vlastně předtím nebyla příležitost, a ukotvení. A ten klid, který to přineslo, to sklidnění, to zpevnění, ta harmonie, ta síla, jsou krásné. Ještě si to sedá, ještě se to doplňuje a bylo to krásné i pro mě, protože já mám sama za sebou takový velice traumatický porod a také za covidu. A i pro mě bylo velice léčivé tou cestou jít a procházet tím spolu. Je to jedna z věcí, kterou na té své práci mám velmi ráda a ke které cítím obrovskou pokoru. Že to, co já vlastně poskytuju pro ty ostatní, ten prostor, ten zážitek, tak se děje i mně. I pro mě je to léčivé a funguje to na obě strany. Tak jsem se s váma o to chtěla podělit, že i ty věci, které se zdají, že se staly a nedá se s nimi nic udělat, tak se dají opečovat, dají se zharmonizovat, dají se uzdravit. A můžeme pak v těch dalších letech pokračovat jinak. Mějte se krásně. Ahoj.